Anarchie je naše filozofie, pičo. Intelektuální manipulace a vražedná upřímnost. A vlastně příprava všestranných designérů. To je dobré, to fakt žeru. Ale zůstat čistý, široký jsou prostory grafického designu. Míč kopeme zásadně až za lajnu. Inovátory tu máme z různých oblastí, pohrdáme těma, co si kapsu namastí. Vyučujem budoucí vůdčí osobnosti, co nadzvednou měšťákům vnitřnosti. Experiment podmínkou risk nutností, 10 000 stážistů v odrosti. Na profesním trhu, o půlnoci pozorovat ve sklepě duhu, vystoupit rychle z bludného kruhu a v kulatý místnosti to udělat do rohu. Nezapomínáme ani na stará média, na parní válce ani na lampové rádia. Každý z nás tu designičí jako maniak, originalita je naše šaria. Proces tvorby provádíme v duších hluboké orby. Realizuj ideály, ale zůstaň na zemi. Elektrizující magnety s vizemi. Hanba těm, co neustále menhartem se ukáží. To vědí už stážisti a i vodkáji. Přesahuje hranice zvoleného oboru. Všechno jsou tam milé děti, vzor dobrého studenta. Za odměnu dostanou fungl nového docenta. Ty vole, to teda čumím, tyjo.